má pata. Rychlým vyrovnáním normální hrací doby a teď prodloužení. Po minutě a 55 vteřinách vyloudil úsměv na tváři Vladimíra Vojtka a všech slovenských fanoušků. Skvělá spolupráce mezi Tatarem a Sárošem, ale vyzvěnout určitě musíme. Samý jeden ze Slovincov ostává ležat. Nesároš! Andrej Mesároš! Nesadol mu dobré puk! Na gol!